Hezká historka, já se s vámi podělím. Luba totiž, kromě toho, že je výborný muzikant, hudební pedagog, tak je i příznivec přírody a lesa. Dopoledne, než jde učit, tak jde do lesa. A taky je členem mysliveckého spolku, kdybyste nevěděli. A tam právě chtěl v tom mysliveckém spolku chtěl udělat dobrou věc, protože ten spolek měl trošku problémy s financemi. Tak říkal, víte co, my na ten náš hon sem pozveme někoho ze zahraničí, nějakého toho, jak se říkalo, devizového, že cizozemce, a on, když si tady od nás odstřelí nějakou tu zvěř, tak zaplatí pěkně do té naší spolkové kasy. Tak jo, domluvili se, udělali, pozvali někoho, začal hon, no jenomže ten Němec nebo Rakušák, nebo já nevím, co to byl, furt ne a ne se trefit, víte? A Luba říká, no to je průšvih, když nic netrefí, tak máme s ním akorát náklad, že jsme ho museli ubytovat, musíme mu dát najíst, že no, nic nestřelí, tak nebude příjem, že těch peněz, a tak se domluvil tam s tím, co vždycky nahánějí tu zvěř, a co tak nosí, že tu ulovenou zvěř, a říká, víš co, prosím tě, on jak ten Němec vystřelí, tak ty mu tam takhle hoď toho zajíce, jako je, a bude to v pořádku. No tak jo, domluvili se, udělali, vyběhl zajíc, bím, samozřejmě netrefil, ten mu tam takhle hodil zajíce, no Němec se vyspokojen, když tam viděl zajíce, že jak se kutáli, přišel k němu a koukal na něj a říkal, was ist das? Ta zajíc mít svázaný pacínka.
ale Luba zachránil situaci, protože říká: vážený, buďte bez obav, my jsme vám totiž dali speciální flintu i se samovazem. Takže náš trumpeťák Luba, dobro, že pojďme činit dobro, přátelé, pojďme si dělat dobře na duši, když už jsme přispěli na dobrou věc tím, že jsme si zaplatili vstupné nebo koupili něco na památku, další skladbu. A myslím, že Pavlinka nám opět zaspívá. You love me too. Thank you.
Waiting on for
Takže zleva kapelník, trombonista Zdeny Bojko. Trumpeta Luba Vepřek. Umělecký vedoucí a od minulého týdne nositel ceny Olomouckého kraje Jirka Sedláček. Zprava klávesy Vítě Plášek. Banjo na domácím pódiu Jirka Konečný. O rytmiku se staral bubeník Karel Poulíček. A nejkrásnější členka All Time Jazz Band je naše zpěvačka, ale to vám představím až za chvíli, protože tamhle někde ve tmě je náš zvukař, který se staral o to, abyste dobře slyšeli, Aleš Sekera. Ano, to je ten, co si tam pořád hraje s tím mobilem. Ano, ale to není mobil, to je tablet, přátelé, a on tam má krásně zvuk. A nyní už tedy velikánský potlesk pro naši zpěvačku Pavla Zechová. A celá tato parta si říká All Time Jazz Band a od mikrofonu se s vámi loučí nejkrásnější nebo nejváženější, jak chcete, muzikant Josef Klimek. Ahoj.
Děkujeme moc a těší nás, že se s váma musím počkovat, udělali radost a do života přinesli nějakou novou naději. Mějte se krásně a někdy zase. Ahoj!